Založili jsme náš oficiální Discord MarvelRivals.cz.sk, takže každý, kdo je fanoušek Marvel Rivals, tak se zde může připojit, můžeme zde diskutovat a další věci. Naleznete zde spoustu zajímavých věcí, jako klasický chat, nějaký popřípadě giveaway občasný, nebo vytváření vlastních voice chat roomek. Pro content creatory zde naleznete takový balíček, který si můžete stáhnout, nebo zde později naleznete příběh, tier listy a informace o různých postavách. Enjoy! Takže dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa, máme tady další maraton z Marvel Rivals, než nám to zavřou, musím teďka během dvou dnů dotočit tady veškerý tenhle maraton a vyzkoušet všechny postavičky v téhle hře. Jakož nám chybí ještě relativně dost a už mám jenom dnešek a zítřek na to, abych to nějak zvládl. Takže jinak dneska se podíváme na Groota, což je tank, takže já tady jdu rychle hodím quick play, doufám, že do toho. Groot vlastně tady střílí Vine prostě zkus svý ruky, dejme tomu jo, prostě se takhle natahuje, tím dává damage. Kvéčko všechny sváže dohromady, takže je to zamkne na jedné pozici. Myslím, že to dá ještě všechny doprostřed, ani jsem nevěděl, že to dělá samo damage ta ultina. To je hezký. Shift, tak máme dvě malý zdi, které by měly, myslím, dávat healing Grootovi, když jsou poškozený snad, nebo něco. Oh shit. Ty vole, to ani nevím, že ty zdi umějí. Co dělá velká zeď, to mě teda zajímá. On postaví teda velkou zeď. Je dobře. Ano, ono teda bonusy, když teda vy zabijete ty enemáky, ok. Pravím je sport bomba, což myslím, že dělá jenom damage. A ještě kolo, ok. Pasivka. Mám tu pasivku. No, extra efekt. Takže to... Ale co je ten extra efekt? Jakože... Jakože víc damage, nebo jako... Crazy. A pak tady akorát ta team up abilitka s roketem, že se na vás může sednout a vy byste vlastně měl mít damage reduction, že dostáváte menší damage. Že Poggers, můžeme se rovnou vrhnout. Já doufám, že mi to nekrašne hned jako první hra. Já tady musím hned loknout Groota. Ukaž, co nám vezme tým, máme Stormu. Jak Groota mám modrýho, že mám na něj skin, takže pohodička. Vypadá to, že máme zatím solid tým až na to Ironmana. Ironman je jakovej, já nevím, mi ten Ironman se líbí, zároveň mi to nepřijde moc dobrý. Je to určitě jeden z těch nejslabších, jedna z těch slabších postav aktuálně ve hře, ale tak je to alfa, že? Dá se ještě na hodně věcech pracovat, třeba jako na optimalizaci, kurva. Protože fakt jako dokud nemáte NASA PC, tak vy si tu hru pořádně nezahrajete. Je to jako insane. Mám Vietnam, japonskýho, vietnamskýho roketa, vole, v týmu. To jsem šťastný, jo. Actually, ale já jsem čekal, že to bude jenom takový jako, on to je recolor, že jo. To Groota, ale vypadá fakt hezky do tý modrý. Jako líbí se mi to. Fakt hezký skin. No to, že to je jenom recolor. Tak jdem na to, no. Počítám s tím, že zase vole 90% hry budu trolit, vole, ale tak to už je klasika, že jo, když tady vole zkouším postavičky, které nemám ani nahraný. Tady je furt spousta cest. OK. Můžu položit ty zdi? OK, máme Strange, máme tanky. Spider. Ne, nespadne mimo mapu, šulin. OK.
Už tam hodím takhle tu. Tu píču trefím. Mr. Spider. No vole, to já nezabiju, bohužel, a to moc nemám. Já bych tam rád nahoru hodil tu zeď. To co? No to tam dávat nebudu. No, krása. Jeden, druhý, oba supporti down, máme triple kill, ty vole, ok, za Groota jedeme actually bomby. Groota jde čočky, ty vole, se nám daří, máme jako dobrý teammate, takže... Takže to je pohoda, no. Tak, já tam dám zeď. Okay. Storma tam doutí. To je pohoda, no. To je Spooderman, vole. Spidey time. Cokoliv, vole, to. Takhle toho supporta dojebat. Ok, dobrý. Nice, dobrý, to taky to dali. Jo, retrieve F-ko. Dobrý, ale tak to bude mít první point. Celkem jednoduše. Dobrý, to máme tuhle piču. Máme Spider-Man akorát. Potřebuji, dobrý. Dobrý, tak tu máme první bod jako relativně jednoduše, ty vole. Máme jeho, vole, to je damage shaker, myslím si, že mám 8000 damage, jsem si říkal, že vole, kdybych to vzal. A jako pohoda Groot, ty vole. Čekal jsem, že to bude větší katastrofa. Třeba jak Black Panther nebo něco takového, ale... Jde o to, že já tady tyhle ty postavičky neumím, ty vole, na styl Genjiho. Že nejsem žádný Genji hráč, vole, já hraju supporty a... Overwatch, vole, support main a tam končím, že jo. Možná maximálně nějaký DPSka, který zvládnu nějak rád. Což ani vole se nespomenu, co hraju za DPSka, vole, Overwatchi. Že skoro nehraju. Kouvede tím. A posled v Overwatchi jsem hrál, nevím, co jsem hrál za DPSku, vole. Určitě jako Soldier asi zahraju sem tam, ale ten mi moc nebaví. Je třeba oproti tomu ten Punisher je mnohem zábavnější. Přiš, co mi baví za DPS a Overwatchi, ty vole, možná žádný. No žádný DPS mě nebaví Overwatchi. Ty vole, jak se tam dostala tak rychle ta svině. Už ty do prdele. No, zapte Speedyho. Dobrý, aspoň tohle. Dobrý. No, ta sedmulty je taková pofiderní. Tam mi uteče, toho nic já nebudu osobně. Ta Magicka ho zabije podle mě, takže to nebude takový problém. OK. Vole, cringe kokot. Dost, vole, já do toho furt lezu. No, guys, tak teďka se snažíme. Snažička. Děkuji, to na mě lítá. Prdele nějaký. Dobrý. Abych se rád pohl. Tak, dobré.
Oh shit, Spooderman. To si děláš piču. On se bral vesek to dílo. No tohle bych rád zničil, děkuju. Já jsem to chtěl hodit za něj, ale... Píči, první smůj. Tak třeba náš tým už to dotáhne. Nebo kina. Všichni skapali. No tak hele. Aktuální plán je přijít, dát ultinu, zabít všechny. Hele, dobrý vole. Dobrá piča. Hej, bez toho píče. Co? On to fakt vyblokoval celý? Tak to je na píču, no. Já aspoň jam. Ježiš, tady jde do prdele. Co tady je, vole, Strange? Tyž ho prostě u to. To mi neříkej. Milíčkama, ty jdou přeštít. To je enemy. Brý, tu helu. Brý, to máme. Tady je Spooderman zase. A dobrý, dali jsme to. Tak aspoň vole, pohoda, piču, dobrý, to byla aspoň taková pohodičková hra, ty vole, za toho Groota, za to jsem spokojený, ta Groot hra byla má pohodka. Big win!